Libá hudba novoročních koncertů rozezněla první lednový víkend kostel svatého Václava a svaté Anežky České v Hustopečích. Velké množství posluchačů přilákal již v sobotu první z plánovaných koncertů. Dnes máme tradiční novoroční koncert. Pořádáme ho každý rok společně se základní uměleckou školou Hustopeče a vystoupí chrámový sbor Hustopeče a základní umělecká škola Hustopeče. Zazní převážně koledy, české koledy a základní umělecká škola bude mít smyčcový kvartet a skladby s flétničkou a s klavírem. Novoroční atmosféra se přenesla i do nedělního odpoledne, kdy před zaplněnými lavicemi Hustopečského kostela vystoupilo ve vánočním koncertu Kloboucko-Hustopečské pěvecké sdružení. Po pětileté přestávce zpěváci opět spojili své hlasy pod vedením Petry Langáškové. Tak dneska jsme se rozhodli, že po pěti letech zkusíme znovu něco naskoušet. Tak jsme se spojili opět s našimi kloboučskými přáteli a zaspíváme něco z Michnovy české mariánské muziky a ze svatoroční muziky a nějaké staré písně v úpravě Jaroslava Krčka. Přizvali jsme si jako předchozí roky, kdy jsme ještě zpívali aktivněji své přátele z Brna. Chtěli bychom moc poděkovat všem babičkám, dědečkům, tetám a strýcům a dokonce i partnerům, kteří hlídali naše děti, když my jsme nacvičovali po večerech.